Řeknu vám, že za 119 korun tenhle burger vypadá až příliš dobře. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nové recenze na kanále Jdeme žrát. Myslím, že nejsem sám, koho už nebaví ty aktuální ceny, jak všechno zdražuje, jak si burgerárne a bystra říkají za svoje burgery 260, 280, 320 korun. Ano, často za ty peníze dostanete opravdu dobrý burgerový zážitek, ale stejně jako vy v komentářích, taky já se občas sám sebe ptám, není snad už možné, aby dobrý burger stál kolem 170, 180 korun, abyste za tu cenu dostali pořád obstojnou kvalitu. To dneska zjistíme, protože jsem objevil jednu burgerárnu, který jsem dřív věděl, ale úplně jsem na ní zapomněl. Jmenuje se Cinema Burger, nachází se v Pražských Vinohradech a já jsem tam kdysi byl asi v roce 2019, co jsem viděl na svém Instagramu a už tehdy mě ty jejich ceny příjemně překvapily, ale i dnes na tom nejsou úplně nejhůř. Běžný burger, takový ten úplně nejzákladnější, tam stojí 169 korun. Mají tam samozřejmě i levnější, i dražší, všechno to spolu ochutnáme. Dneska jsme objednávali přes naše přátelé z Voltu, kteří si pro vás i v říjnu připravili hromadu různých slev a akcí. Ty nejzajímavější budou v Bagueterii Boulevard, v Burger Kingu, ve Starbucks a v mexické restauraci Las Adelitas. Aby těch slev nebylo málo, tak připomínám, že na Voltu pořád platí slevový kód Jdeme žrát, který platí pro úplně všechny, jak pro nový, tak pro stávající zákazníky. A když se ho zadáte na svůj profil, tak dostanete 6x50 korun na svoje další objednávky. Takže příjemný 300 jenom za to, že se díváte na naše videa. Naše objednávka by měla každou chvilku dorazit, takže i vy si skočte pro něco dobrého k jídlu a užijte si dnešní video spolu se mnou. Tak objednávku máme tady na dovoz, si říkali maximálně 50 minut a dneska měli bohužel zpoždění. Převezli to za hodinu a dvě minuty, takže 12-minutový zpoždění vlastně. Nicméně vypadá to, že je to pořád pěkně teplé, tak se pojďme podívat dovnitř. To je docela pěkný setík, co říkáte. Tady máme přílohy. Jeden předkrm a burgery zabalený do alobalu a dokonce i popsaný, takže paráda. Vypadá to, že na nic nezapomněli, dokonce jsme dostali několik ubrousků a za tuhle tu objednávku, přátelé, jsme dneska zaplatili 898 korun, což mi připomíná úplně stejný zážitek, jak třeba u recenzí 2-3 roky zpátky. Je to příjemný s těma cenama. Pojďme to všechno postupně ochutnat. Já bych začal s dovolením klasicky u příloh. Tohle jsou jejich hranolky, které stojí 39 korun. Což je, zase se budu opakovat, v mý představě o světě taková ta normální cena za hranolky, kolik by měly hranolky stát v tom lepším případě. Pojďme si to ale zvážit a tohle to má 135 gramů i s tou krabičkou. Ještě jsme si k tomu přikoupili omáčku tatarskou za 15 korun, ta má 41 gramů. Pojďme se na ty hranolky ale podívat trošičku blíž, vypadají krásně křupavě. I přesto, že jsme to měli s dovozem, tady to můžete slyšet. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Jakože tohle jsou mnohem lepší hranolky, než jsem čekal za tu cenu. Přiznám se, že jsem se trochu bál, že za 39 korun mi přijdou nějaký úplně ty nejlevnější polotovarový. Tohle si nejsem úplně jistý, jestli jsou domácí, klidně bych jim to možná i věřil, ale pokud to jsou polotovarový, tak to jsou zase ty kvalitnější, ty chutnější. A jsou opravdu výborný. Jak říkám, i přes ten dovoz, tak jsou prakticky stejně dobrý, jak na místě. Pojďme se podívat na tu jejich tatarku. Ta podle vůně by mohla být domácí, tak to pojďme takhle namočit a ochutnáme. Kamarádě. Já jsem tak neskutečně příjemně překvapen, to mi ani nebudete věřit. Výborná tatarka, výborný křupavý hranolky a ještě k tomu na dnešní dobu opravdu příjemná cena, tohle je opravdu fajn. Kdybych tohle z toho dohromady měl ohodnotit nějak bodově, tak by to bylo skoro perfektních 9,5 bodů z 10, protože i přes tu příjemnou cenu, tak objektivně musím uznat, že asi jsou lepší, chutnější hranolky, když se prostě jako usmaží v nějakým hovězím loji, ale tohle je za mě naprostá paráda, která absolutně uspokojí a dokonce i potěší naprostou většinu milovníků burgeru a burgráren. Takhle se to dělá. Tenhle podnik je ale zajímavý i tím, že kromě hranolku tam nabízí i bramborové lupínky. Píšou tady smažené bramborové lupínky 100 gramů za 39 korun. A když si to zvážíme, tak i s krabičkou to má 125. Takže velká paráda. Krásně to všechno dodržují.
A ty bramborový lupínky, to je věc, se kterým přišlo třeba KFCčko, ale já jsem jim tak nějak pořád nepřišel na chuť, tyhle sty ale vypadají opravdu solidně, tak to pojďme ochutnat. Tohle fakt není špatný. Jsou to, jak vidíte, takový trošku tlustší lupínky, takže nejsou úplně vysmažený do sucha, ale uvnitř jsou pořád docela jemný a měkký, nebo aspoň některý kousky teda. Ale jako chutná to fakt dobře. Hodně zajímavá příloha, nebo spíš zajímavá adaptace hranolků. A i s tou tatarkou to pěkně jede. Já osobně, kdybych si měl vybrat, tak bych nejspíš preferoval asi ty hranolky. Ale jak říkám, i tohle je zajímavý a klidně bych tomu dal i 9. Tak přílohy bych řekl, že skoro perfektní. Pojďme se podívat na asi předkrm. Tohle jsou jejich kuřecí stripsy v mandlích za 119 korun. A píšou tady 200 gramů kuřecích stripsů obalených v kukuřičných lupíncích a mandlích. Ty mandle mě na tom docela zaujaly, pojďme si to zvážit. A má to 169 gramů, takže těch 200 tam bohužel není. Leda, že by zase argumentovali tím syrovým stavem, nicméně tohle vypadá dost zajímavě. Máme tady kuřecí prsíčko, který je vidět přes to těstíčko a na povrchu je to docela křupavý, tak to pojďme ochutnat. No to na první pohled trošku vypadalo jako nějaký polotovar, který koupíte běžně v supermarketu, ale ono je to tak zajímavé a dobře ukořeněný, že bych možná i věřil, že si to dělají sami, protože jako ve finále to chutná fakt dobře. Což si myslím, že je asi nejdůležitější. Pro vaše info to není vůbec nějak pálivý. Primárně tady cítíte samotný maso, který je i docela šťavnatý. A jako fakt to nechutná špatně. Jediný čeho lituji, že jsem si k tomu nevzal nějakou extra omáčku další, protože s tatarkou by to nemuselo být úplně špatný, ale možná jsem měl zkusit i jejich barbecue omáčku. Jo, tohle je fajn a jak říkám i přes ten poletovarový vizuál, tak to chutná opravdu dobře a tu chuť bych ohodnotil klidně i na 8. Tohle ale byly spíš takový srandičky, pojďme na tu nejdůležitější, na burgery. Tohle je jejich nejzákladnější burger, který se jmenuje Pulp Fiction. Tenhle podnik se mimochodem vyznačuje tím, že svoje burgery pojmenovává podle filmu. Tak Pulp Fiction u nich stojí 169 korun. Pojďme si to takhle otevřít. 150 gramů hovězího masa, domácí burger houska, čerstvý salát, kyselá okurka, naše cinema barbecue omáčka a tatarská omáčka, sýr cheddar, křupavá slanina, paprika, rajče, restovaná cibule. Tolik asi ke složení. A tady se nám krásně rozstavil sýr, jak vidíte. Pojďme to rychle ještě hodit na váhu. A Pulp Fiction váží pěkných 324 gramů. Tady se na ten burgřík můžete podívat a podíváme se ještě dovnitř. Já když nadzvednu to hodně zajímavou měkkou bůlku, tak tady máme dva plátky okurky, krásný plátek rajčete, slaninu tam vidím, cibulku, sýr, maso a dole spoustu omáčky a salátu. Takhle si to chytneme pořádně a ochutnáme. Tak tohle bylo velice příjemné. Opravdu měkoučka a hlavně chuťově fakt příjemná bůlka. Co se týče samotného toho složení, tak bych řekl, že je skoro perfektní. Je tam hodně výrazně cítit to maso, který chutná dobře, ale i ten poměr zeleniny a omáčky, ten je, jak říkám, skoro dokonalej. Tohle je prostě krásná ukázka toho, že dobrý burger fakt nemusí stát 3 kila. Opravdu výborný burger, který je připravený s láskou a já kdybych ho měl ohodnotit nějak bodově, tak by to bylo skoro perfektních 9,5 bodů z 10. Ale přiznám se, že za tu cenu, za těch 169 korun, mám docela i chuť tomu dát 10, protože jako lepší by to za tu cenu asi být ani nemohlo. Nicméně necháme si tam trošku ten půlbodový odstup, kdyby náhodou teď bylo ještě něco lepšího, ale tohle je velká paráda. Tak tohle byl jejich klasický burger, který připomínám, že stál 169 korun. Oni ale v nabídce mají ještě levnější, který se jmenuje Sherlock Holmes, stojí 119 korun. Vypadá takhle. A u složení tady píšou 100 gramů hovězího masa, takže o 50 gramů míň než u toho klasického burgeru. Domácí burger houska, čerstvý salát, kyselá okurka, náš cinema ketchup, sýr cheddar, rajče a restovaná cibulka. Řeknu vám, že za 119 korun. Tenhle burger vypadá až příliš dobře. Až skoro neuvěřitelně dobře. Pokud vás zajímá, kolik váží burger za 119 korun, tak to má pořád hodně pěkných 287 gramů. A je jenom pro jistotu připomenu, že podobnou cenu teď zaplatíte za klasický burger v Mekáči. Za některý dokonce ještě víc než tohle. Což je, jak říkám, skoro neuvěřitelné. Bůlka úplně stejná, krásně čerstvá, krásně jemná. Když si to nadzvedneme, tak tady máme zase okurčičku křížem, cibulku, sýr, vizuálně
aktuálně opravdu trošku menší maso, salát a omáčku. Tady se na něj ještě jednou podívejte a pojďme to ochutnat. Ale já vám nevím, jestli je problém ve mně, anebo jestli mi sem nedali třeba to normální klasický maso 150 gramový. Ale já jsem tam skoro žádný rozdíl opravdu nepocítil. Možná se mýlím, ale fakt bych se vsadil, že to maso je větší než 100 gramový. Protože ta hmotnost masa se uvádí vždycky v syrovém stavu a 100 gramový maso je prostě prcek. Je to mnohem menší než tohle. Teď je otázka, jestli je to skutečně tak, protože jestli takhle u nich vypadá burger za 119 korun, tak tohle je reálně ten nejvýhodnější a nejchutnější burger, který si můžete za ty peníze koupit. Protože fakt je to jako poctivě chutně připravený. To maso je stejně dobrý a šťavnatý jako u toho prvního burgeru, co jsme tady měli. Ta omáčka a zelenina je tady zase trošku jiná, tam u toho prvního mi to sedlo trošku víc. Nicméně pořád je to chutnej a výborný burger. Jestli přede mě dáte tenhle burger a vedle toho třeba Big Mac, který stojí dost podobně, tak já bych jednoznačně vybral tohle, protože to je úplně jako jiná úroveň než ty klasický fast foody. Pokud bych měl nehledě na cenu zase ohodnotit tu chuť, tak za mě by to byla parádní devítka, ale jak říkám, ani se mi nechce věřit, že tohle stálo 119 korun. Pojďme ale na další burger, kterým je Casino Royale za 179 korun, takže je o 10 korun dražší než ten první. 150 gramového vizí maso, domácí burger houska, čerstvý salát, kyselá okurka, domácí tatarská omáčka, extra porce sýru cheddar, křupavá slanina, rajče a restovaná cibulka. Jo, jak jsem četl extra porci sýra, tak to je tady vidět hned na první pohled. Tenhle burgerík váží zase pěkných 328 gramů. Já tady s dovolením nechám ten ubrousek, aby z toho neteklo na stůl přímo. Když si to zvednem, tady máme úplně stejný set zeleniny jako u prvního Pulp Fictionu. Viditelně trochu víc omáčky, rovnou tady vidíme tu tatarku. A úplně jako neskutečnou hromadu sýra ze všech stran. Tady se na to podívejte. A dole zase omáčku a salát. Tenhle burger je trošku jako víc promočený ze zdola, ale ta bulka nějak záhadně nezměkla. Tady se na to ještě podívejte zblízka a ochutnáme. Tak tohle bylo opravdu výborný. Jak jsem se díval dovnitř, tak jsem si tam nevšiml slaniny, kterou jsem četl před chvilkou, ale chuťově je tam opravdu hodně příjemně cítit a dodává to tomu takovou trošku jako kouřovou chuť. I ta extra porce sýra je tam příjemně cítit a ono to z toho dělá fakt výborný burger. Tohle je fakt velká paráda. Ani se mi nechce věřit, že jsme konečně našli opravdu poctivou burgerárnu, kde za dobrý peníze dostanete něco takového. Tady tomu burgeru bych se nebál dát i těch 10 bodů z 10, protože jemu nechybí snad nic. Výborný maso, výborná kombinace zeleniny, parádní slanina, to samý bůlka. 179 korun? Vemte si moje prachy. Jelikož tam bohužel neměli žádné dezerty, tak tu máme poslední burger, který na sobě má písmeno T. Pokud vás zajímá, co to T znamená, tak je to Terminator 2. Což je název toho burgeru, který stojí 219 korun. Což je znatelně dražší, že jo, než ty základní. Nicméně tenhle burger, přátelé, obsahuje 2x 150g vizí maso, domácí burger housku, čerstvý salát, kyselou okurku, cinema barbecue omáčku a tatarskou omáčku, sýr cheddar, křupavou slaninu, rajče a restovanou cibulku. Takže ano, přátelé, tohle je dvojitý burger za 219 korun, který váží 442 gramů. Tady se podívejte na toho obra, který je utopený v omáčce, sýru a slanině. Když to takhle nadzvednem, tak vidíme zase úplně stejný obrázek jako u několika burgerů dneska. Okurku, rajče, tady máme slaninu krásnou, cibulku, sýr, dvě masa takhle na sobě rovnou. A dole zase omáčku. Já upřímně nevím, jak bych to měl jíst, protože tohle je fakt obrovský, ale pojďme to ochutnat. No ty kráso, tohle byla fakt obrovská masová nálož. Možná, na můj vkus, bych řekl, že je trošku i zbytečná, protože i u toho prvního a třetího burgeru toho masa bylo tak akorát. Tenhle burger hádám, že je buď pro zákazníky, kteří mají obrovský hlad, že by se z toho jednoho klasického nenajedli, anebo když máte vyloženě hodně rádi maso, protože ta masová chuť tady rozhodně dominuje. Tím pádem za mě už bohužel není za stolik vyvážený s těma ostatníma přísadama, s tou bulkou, s tou zeleninou a omáčkou, ale pokud máte rádi takhle
přehnaný masový burgery s 300 gramy masa, tak tohle to si vyloženě užijete. Úplně stejně jako i snad u všech ostatních burgerů, cena za tady ten burger je skoro nesmyslná. Nesmyslně výhodná, abyste to pochopili, a za svoje peníze dostanete fakt obrovskou hodnotu, kterou jsem asi nikdy jinde ještě neviděl. Pokud vás zajímá bodový hodnocení, tak já bych tomu dal parádní 9 a osobně, jak říkám, bych vybíral asi ten s jedním klasickým masem. Cinema Burger dneska opravdu příjemně překvapili. Dělají výborný, poctivý, obrovský burgery za neskutečnou cenu a já bych se upřímně nedivil, kdyby u podniku, kde dělají takovýhle burgery, stály 50-metrový fronty, protože za to, co předvádí, si je podle mě zaslouží. Kdybych jim měl dát nějakou celkovou známku, tak je to skoro perfektních 9,5 bodů z 10 a rozhodně vám tenhle podnik můžu doporučit. Do komentářů mi určitě dejte vědět, co vy si o nich myslíte, jestli jste z toho stejně nadšení jako já. A pro dnešek je to ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.